bude OK. Krásný den vám přeju, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska bych vám ráda ukázala, co jsem si pořídila, co jsem si koupila novýho, nějaké nové outfity. Ukážu vám i voňavky od značky Paris Perfume, se kterou jsem spolupracovala už. Jsem mě nějak sucho, takže dobrý. Ukážu vám teda parfémy, se kterými jsem už spolupracovala minule. No, tak jdem na to, ukážu vám, mám tady nějaké boty, mám tady nějaké spodní prádlo. Otevřela se pobočka vlastně v Praze na Chodově Victoria's Secret, takže vám tady udělám takový můj unboxing, co jsem si všechno pořídila. Mám tu teda Steve Maiden, mám tu Bershku, takže jdem na to, ukážu vám teda, co jsem si pořídila. S čím začneme samozřejmě? Já nevím, protože toho mám opravdu hodně, ale možná začneme s kabelkou. Koupila jsem si včera od značky Steve Maiden kabelku, která je úplně nádherná. Já už jsem si ji teda rozbalila, nechala jsem si ji pouze tady a tašce, co mi k ní dali. Koukejte na ní! Takže tady to je prostě má nová kabelka. Takže vypadá takhle. Jako, vypadá trošku jako Balenciaga, ale jako je krásná. Já jsem ji tam opravdu nemohla nechat. Měli tam i nějakou metalickou růžovou, ale tu už měli stejně vyprodanou, ale tady ta černá se mi teda hodně líbí víc, jak můžete vidět. Takže to je ta kabelka. Jsem opravdu značená, stála asi nějaký 2700 korun a já si myslím, že jako za to to stálo, protože se mi opravdu strašně moc líbí a už já se těším, až k ní vyberu nějaký outfit, který bude k tomu opravdu topovej. Já jsem přemýšlela, že bych si dala, nebo že bych si ji vzala na Clash, který vlastně je už v sobotu, ale ještě uvidím, protože mi má přijít outfit, už mi měl přijít dnes, ale přijde mi pravděpodobně zítra, protože mi přichází ze Slovenska od jednoho návrháře, takže vám taky samozřejmě natočím video z Clashe, protože jsem opravdu z toho outfitu nadšená a nejen to, vlastně Marek tam bude mít teda zápas, třetí zápas, bude ho mít opas, takže to bude podle mě dost zajímavý, takže vám to všechno budu točit, jak teda outfit, líčení, vlasy, Mareka, všechny vlastně co tam budou, takže se nechte určitě překvapit, no a já teda přemýšlela, jestli s tím mám zvyk, ale uvidím podle toho teda, jestli se to bude hodit tomu outfitu, ale uvidíme, mám vlastně dva outfity a z toho, který mi bude sedět líp, nebo který mi bude prostě slušet víc, tak ten si vezmu, ale ještě právě přemýšlím, jestli si k tomu vezmu ty boty, které vlastně vám teď ukážu za chviličku, anebo jestli si musím koupit nějaké jiné, aby se k tomu hodili, takže všechno ještě uvidíte v dalším videu. Tak, tu máme teda tady tu kabelku od Steve Maiden, by the way mají tam ještě nádhernou bílou, takovou jednu krásnou, ale přemýšlím, jestli si s tím mám kupovat, protože bílá ještě takový materiál, který má ta kabelka, tak je takový, jakože se hnedka ušpiní, což je docela na prd. Takže pořád o tom přemýšlím a stojí taky asi nějaký 2200. Takže úplně nevím, jestli do toho mám jít, ale no, dávám tady takhle fotku a vy mi schválně řekněte, jestli s tím mám pořídit nebo ne. Je fakt jakože taková, k outfitům bude fakt boží, takže schválně mi napište do komentáře, jestli vám líbí, jestli vám pořídit nebo ne. Tak, jdem na to. Jinak, co říkáte na mé nové vlásky, já teda musím se vám přiznat. Mám to tady takový už hnusný, protože já jsem si to natočila včera už, ty vlasy, a dneska jsem se jenom tak jakoby dotočila, abych to měla trošku hezký. Já jsem se teda včera ani neměla, protože jsem byla hrozně líná a dneska jsme prostě celý den doma s Markem a jenom vlastně pojedeme za mamkou jeho, dá tam sama, protože jak jsem už říkala, tak Marek bude mít zápas, takže poletím. Pojedeme do Prahy na hotel už, takže by tady sám nemohl být prostě sám, takže ho vezme k mamce. Takže jsem se jenom tak jakoby to ještě na video samozřejmě, abych se vám líbila. Ale jsem v domácím, jak můžete vidět. Jo, kdybyste se ptali, tohle je prosím vás pěkně můj nejoblíbenější crop top z Bershky. A tady ty kraťásky jsou prosím vás pěkně Under Armour z About You. A koupila jsem je teď ve výprodeji za nějaký 190 korun, což jako plná bomba, takže měla jsem si koupit ještě dvě barvy, měly tam dvě barvy, takovou pastelovou modrou a ještě nějakou barvu, ale měla jsem si je koupit a nekoupila jsem si a už byly vyprodaný, když jsem tam šla znovu, takže
takže... Aspoň mám tyhle sty. Tak jdeme na tu bršku. S čím začneme? Možná začneme už s těma botama. Já nevím, jestli jste viděli teď mé nové video nebo můj novou fotku, ale dala jsem se na takový styl cowboy girl a strašně se mi to moc líbí. Mně se vždycky líbil takovej ten kalifornský styl, takže se mi prostě líbí cowboyský boty. Moje mamka to nosila prostě, když byla mladá, prostě teď, když já jsem jí to všechno říkala, ukazovala jsem jí, co jsem si koupila, tak na tohle jsem nosila přesně já a já, no tak vidíš, po kom to mám, takže jako ten styl se strašně jako furt vrací a já jsem za to strašně moc ráda, no. A teď vám ukážu ty mega zajímavé boty. Já jsem se koupila teda na e-shopu, protože na pobočce je nemají a čekala jsem jen na ně asi přes týden, což to dobrý, takže prostě jsou to tady ty. Ano, nevím, jak to na tomhletom videu bude vypadat, ale jsou mega zajímavé, jsou džínové, jak můžete vidět. A jsou jakož fakt hustý, jako k džínovým šatům, úplně si to dovedu představit, jsou opravdu nádherný. Já vám klidně i ukážu nějaký inspo outfit ke konci, abyste viděli, že to vypadá opravdu bombově. Strašně se mi opravdu líbí, takže tady to jsou teda ty kozačky, které jsem právě i přemýšlela, že bych si vzala k tomu outfitu na Clash, ale ještě přemýšlím, protože nevím, jestli se to bude hodit té barvě, čem bude ten outfit. Takže tady to jsou oni stále 1799 korun a jsou mega pohodlný. Kdo by náhodou říkal, že na léto jakože nejsou, já si myslím, že přežiju to. Měla jsem teďko na sobě taky vlastně kopojské boty, které vám taky ukážu, jestli budete chtít. Mám je z Zalanda, ty jsou trošku jiný, ale jsou taky nádherný, takže ty jsem teďko měla k šortkám a vypadá ten outfit úplně nádherně. Tady vám taky ukážu fotku a jak to vypadalo. Tak. To bychom měli. Pak tu mám tady tu kabelku také z Bershky. Tak, takže takhle vypadá ta kabelka, ta stála myslím, že 500 nebo 600 korun. A vzala jsem si ji právě k tady těm botám, jak můžete vidět. Je to docela poměrně i podobná barva, nebo vlastně tady jsou ty barvičky stejný, až ten lem, nebo prostě na to kolem. Je tmavší, ale jinak je to vlastně stejný, takže když k tomu vezmu nějaké krásné v podobné barvě, nebo v této tmavší džínové barvě šaty, tak to bude úplně nádherný, takže se na to mega těším. A by the way, tady ty boty na nějaký festival, to bude úplně topovka, topovka. Fakt se to vrací a myslím si, že to bude úplně nádherný. Co tu máme dál z Bershky? Tu máme ještě tyhle ty nádherné šortky, jak můžete vidět. Tady vám je takhle ukážu. Tak, tyhle ty šortky jsem si koupila teda včera, to jsem si nekoupila přes e-shop. A teď jsem tam ani snad neviděla, možná jsem přelídla, ale stejně jakoby musela jsem se je naštěstí zkusit, protože mám normálně 32 šortky, ale tady ty jsou 34, protože ty 32 mi dělaly takovou hrušku blblouda. Takže jsem si to nekoupila, i když jsme byli vlastně v tom pase úplně akorát, ale pojď nechce, abych chodila, jako chápete, holky. Takže tady ty mi jsou přes zadek, přes tady tou stranou mi jsou prostě akorát prostě v tady tom mi takhle visí, takže tam budu muset to mít pásek, ale jsou nádherný, ty stále 999 korun, což je celkem raketa, ale líbily se mi a teď vám něco ukážu, jakože tohle, tohle a tohle, úplná bomba a k tomu bílej crop top, jakože libový outfit, libový. No, tak takhle už vypadají prosím vás ty šortky, jsou opravdu nádherný. Já teda do nich musím dát nějaký pásek, protože jak jsem vám říkala, tak mi tady visí, ale to prostě úplně všechny šortky, které oblíknu. Tady k tomu ta krásná kabelka, mega se to k tomu hodí, no a teď už ty boty. Takže takhle, teď si představte bílý tričko, bílý crop top. Takhle to vypadá. Já si myslím, že je to opravdu nádherný, jsem opravdu z toho nadšená, takže mi klidně napište, jestli vám to líbí, ale mně se to fakt jakože mega líbí tenhle styl, takže jdeme na plavky. No, co tu máme dalšího? Z Bershky myslím, že už mám úplně všechno, takže tady to je ze Zary, to už jsem dala dokonce i cedulku pryč, ale myslím, že to stalo 700 korun, nějakých 690 korun. Já vám to tak nějak ukážu, jak to vypadá na mě. Bude to strašně moc hezký, když si k tomu vezmu nějaké modré džíny, takže to vypadá takhle. Mně se to mega líbí, takže fakt jakože až budu mít nějaké džíny, možná nějaký culík nebo tak, tak to bude fakt jakože krásný. Teď prostě si nevšímejte toho domácího outfitu. Takže to je Zara, ještě tady mám samozřejmě z Bershky, jsem zapomněla, tady ten crop top prostě, ten vlastně není stejný, oni už tam nemají tenhle ten
styl, tenhle ten střih, ale už to mají vlastně s takovým trošičku výstřihem do V-čka, jak můžete vidět, ale je to úplně jakože stejný materiál a stejná cena, 199 Kč. A jsou opravdu jako super. Já vždycky ty bílí totiž hrozně ráda mažu, umažu je vždycky od make-upu nebo když se nandavám a pak mi tam prostě zůstávají fleky, ani to nejde prostě vanishem ničím, takže se vždycky kupu po nějaké době další nové. No, možná vám tady ukážu teď ty voňavky, pak se vrhneme na Victoria's Secret a pak tomu nějaké plavky, takže vám to všechno ukážu. Takže mám tu takhle parfémy od Paris Perfume, takhle vypadají. Mám tu takhle 4, pátý mám v koupelně, ale je tam Marek, koupe se a ten vlastně parfém je jeho. A je to vlastně, abych vám trošku představila tu značku, tak je to vlastně polská společnost, která vyrábí parfémy inspirované známých značek. Takže teď bych vám tak nějak ukázala nebo řekla, které jsem si vlastně objednala a jak vůbec voní, jsou vážně super, používám je už nějakou dobu a jak už můžete vidět, mám to, ne, to mám vypotřebované samozřejmě, ale prostě to používám, takže teď vám řeknu, který jsem si objednala, musím to všechno najít prostě. Tak začneme asi s Taristou. Je to vlastně parfém inspirovaný parfémem Carolina Herrera od, nebo Good Girl. Tak jdeme na to, já už ty vůně znám, ale musím vám říct, že voní opravdu téměř totožně a i vydrží mi prostě na kůži, tak i vlastně na oblečení. Tak já vám teď ukážu, protože tu voňavku dokonce mám v originále, tak já ji přinesu. Mám teda takové miniaturky, jak můžete vidět, je vlastně originál Caroline Herrery a to je vlastně vodník. Tak, tady už to mám teda stříknuté a teď si dám na další stranu další. No, já si myslím, že to je úplně fakt jako podobný, fakt jako hustý. Já jsem to ještě neskoušela, já to prostě zkouším teď poprvé s vámi a musím vám říct, že parfémy jsou téměř totožné. Tak, potom tady mám takhle parfém inspirovaný Giorgio Armani C. Byl to vlastně jeden z mých nejoblíbenějších parfémů tak před 3 lety a stejně mi pořád voní, ale už jsem toho taková přičuchaná, nebo jak tomu, nevím, jak to mám říct, prostě převoněná, nebo navoním se opravdu jen tehdy, když mám na ní, abych tak vonila, nebo já nevím, jak to mám říct, ale stejně jako já ji miluju. Kdo hledáte nějakou slečí vůni, tak to je přesně pro vás, takže tady ta je opravdu super. Mademoiselle. Tak jako další, tu mám takhle Coco Chanel, Mademoiselle. A tam je voní taky opravdu nádherně. Tu vůňavku jsem měla taky před lety. Já vždycky je používám prostě dejme tomu 3 roky. Pak používám něco jiného a pak se stejně zase vracím k těm mým předešlým, co mi vonili. Takže tady máme teda tu Coco Chanel. Na léto jako stvořená. Fakt mi strašně moc voní, takže prostě všechny ty, co jsem si objednala, tak mi strašně voní, takže si musíte vybrat, kterou si třeba vyberete nebo kterou máte už vyzkoušenou, protože já bych vám doporučila všechny 4. A jako poslední, tu mám Paco Rabanne Olympia, já nevím, jak se to čte, strašně se omlouvám. A to si to dala opět do nosu, já budu převoněná, tady ten pokoj bude opět totál převoněný, ale... Takže to je prosím vás ta Paco Rabanne, abyste věděli, fakt mi strašně moc voní. No a co jsem vám ještě chtěla říct, tak to je to, že pro vás mám ještě 20% slevu na tyto parfémy, nebo prostě na ty, který si vyberete, mají tam opravdu strašně velký výběr. No a s mým kódem Barbora budete mít právě tu 20% slevu, takže holky, pokud nemáte parfémy, nebo pokud sbíráte parfémy jako já, což já sbírám, já mám opravdu strašně moc parfémů, tak se na stránky určitě podívejte, dejte mi vědět, co jste objednali. No a vlastně se i blíží Den otců, takže pokud nemáte ještě nějaký dárek pro svého tatínka, tak určitě si myslím, že potěší parfém každého chlapa, protože chlapy musí vonět jako my ženky, jo. Nejenom my ženky, musí se i starat prostě o sebe chlapy a musí nádherně vonět. Takže to je takhle. A to jsou teda parfémy a jdeme na Victoria's Secret. Mám tu takovouhle tašičku, já jsem si toho teda chtěla koupit trošičku více, ale musím vám říct, že ty ceny jsou tam celá, jakože ne strašný, ale jsou tam jako dražší než jo, v jiných zemích a to je jako jasný, že jo, ale prostě když jsem byla v Dubaji, tak jsem si tam koupila prostě za, nevím, za 300 kalhotky, v Itálii za 500, nebo za 400, bylo tam teda dražší, ale tady to je ještě dražší, takže no.
Koupila jsem si, já jsem se ještě nerozbala. Já jsem si rozbala teda dvoje kalhotky, které už jsem měla na sobě a jsou teď momentálně v pračce, takže ty vám neukážu. Ale ukážu vám to, co mi zbylo v té tašce. Takže, jdeme na to. Koupila jsem si takovýhle shimmer od Victoria's Secret, teda a je to vlastně kokosový, já nevím, jestli to vidíte, protože tady mám opravdu blbest v tom. Jo, takže to mám takhle kokosový shimmer, který vlastně má ty třpitky. Už to mám vyzkoušený a měla jsem to na akcích a já budu tak strašně převoněná, tyhle ty jsem si to uvědomila, fakt jakože mám milion voněvek na sobě, ale okay. Jo, já nevím, jestli to uvidíte, ale no nevím. Jako jak vám to ukázat, ale Mám tam mega třpitky, takže je to opravdu super. Je to vlastně to, co jsem chtěla. Chci vždycky na nějakých akcích třpitit, protože miluju třpitky, takže a nejen, že teda jsou tam třpitky, ale nádherně to voní po kokosu. Takže pokud máte rádi kokos jako já, tak 100% doporučuji. Stálo to asi 690 korun, ale a při koupi dvou kusů libovolného prostě produktu ještě, co tam vlastně byl vedle toho, tak máte za cenu 1000 korun. Doufám, že to říkám správně. Prostě máte 1000, za dva produkty zaplatíte 1000 korun, zjednodušeně. Tak já jsem si k tomu koupila tady ten teda tělový krém. Taky je to teda se třpitkama, vypadá takhle. Tyjo, já se fakt strašně moc omlouvám, ale je to mega svědlý, ale uvidíte to samozřejmě v krámě, pokud se tam budete podívat. Tohle to není teda kokosový, ani velvet crust, to nevím, ani stojí, já tebe zapříhu, nevím, tyjo. No dobře, tak já se to namažu teda skoro na celé tělo. No, ale máte tam taky třpitky. A já teda musím říct, že když jsem byla na té akci, já jsem byla vlastně na Calzedony na takovém eventu, tak jsem si vlastně dala ten krém a pak jsem se na to nastříkala ještě ten shimmer a fakt jsem byla třpitivá, takže na sluníčku to vypadalo strašně moc hezky. Takže jsem si koupila tohleto, potom jsem si pak dala to samozřejmě i na druhou ruku a na druhou nohu, abych nebyla třpitivá jenom na jedné noze. Potom jsem si koupila teda, jo, budu vám ukázat kalhotky, ale co? Jako Victoria's Secret, samozřejmě tam se koupují jenom kalhotky, že jo? Takže tu mám takovéhle, to jsou mé oblíbené, opravdu miluju tady ty s těma kamínkama, jsou opravdu nádherný, jsou pohodlný. Já mám vždycky tady ty XS-ka, já normálně mám S-ka kalhotky, ale tady ty mi jsou vždycky XS, protože se vytahují, když vlastně perete, nebo já nevím, prostě jsou mi XS-ka. Takže tady ty, já už mám skoro ve všech barvách a tady tam chyběla, takže jsem si koupila tyhle ty, ale teda musím vám říct, že cena byla teda hustá, to stály 850 korun. Jedny, 850 korun. No, pak tam vlastně mají takové ty akce, jako všude jinde, při koupi 5 kusů zaplatíte 12 korun. Všude jinde teda je to levnější, ale teda u nás v Česku za 1200, ale i tak to jde. Takže já jsem si tam koupila teda patery dvoje, jak jsem říkala, tak jsem si hodila už do pračky. Ale jsou to takové basic, ale mě se teda strašně líbí. Mám jedny takové béžové. Tak, pak tu mám tady takové modré a zelené. Takhle vypadají ty modré. Jsou opravdu hezký, mě strašně sedí, takže jsem za ně opravdu ráda. A pak úplně ty totožné, akorát teda v zelené barvě. Tak to by bylo teda z Victoria's Secret všechno. Já jsem si tam teda chtěla pořídit ještě, nebo chtěla jsem si tam koupit takovéto pyžámkové růžové. Ale to tam neměli ani teda moji velikost, XS-ko. Ta byla už vyprodaná a stála asi přes 2000, takže jsem si říkala, že ani to S-ko, které by mi bylo teda větší. I když teda to pyžamo má být vždycky větší, tak jsem si to nekoupila, protože mi to přišlo celkem drahé, takže si to možná koupím i přes e-shop, uvidím ještě. Takže to. No, teďkom bych vám ráda ukázala ještě plavky, co jsem si včera koupila. Ty vypadají prosím vás pěkně takhle. Jsou z Tezenisu. Jsou to tangový, já tady mám ráda takový ty brazilky, prostě tangový. Mám ráda úplně takové ty normální kalhotky, protože je to pak napravdy, když se opalujete a máte to prostě špatně opálené, protože stejně normálně nosím tanga, takže by to nebylo vůbec hezké. Takže nosím tady ty, vypadají takhle. Jsou opravdu nádherný, strašně moc se mi líbí. Za chviličku vám je ukážu na postavě, protože opravdu jsou fakt jakože boží. A vršek stál 500 a dole ještě 349, takže to máte za 850 korun. Krásné letní plavky a na sluníčku se to bude 100% lesknout. Takže kdo ještě náhodou nebyl v Tezenisu, mají tam opravdu velký výběr. No a takhle už vypadají ty plavky, já jsem z nich opravdu nadšená. A jsou teda s kamínkama, jak jsem už říkala, nebo jsem vám ukazovala. A na sluníčku budou opravdu nádherný, takže takhle vypadají plavky, co na ně říkáte.
a tímto bych se s vámi rozloučila a děkuji moc za pozornost, že jste to koukali až do konce a vidíme se u dalšího videa.